Děkujeme za rozhovor. Všichni na zem. Vy můžete taky, chlapci, ať se přidáte. Pan řidič nepožívá, ten bude řídit. Tak, dvakrát po třetí nahoru. Jste připraveni i vy? Všichni dolů. 3, 4. Postaň, chvíli komeďák, postaň, chvíli komeďák. Další, děkujeme, je to trošku nebezpečné. Zase. Ole, kometa v dovolé, všichni zapadíme, a po to bíle, co se nám je. Ole, kometa v dovolé, všichni zapadíme, a po to bíle, co se nám je. Ole, přesně takhle nám to tady vypadalo. Na každém zápase, a to, co mezi vás letí, to jsou trička ze speciální finálové edice. Velmi ceněné zboží. Ještě tady nějaká jsou. Kdybyste chtěli, tak tyhle, no počkat, Roberta ne, Robo ne, jinak kdybyste měli zájem, tak přesně tady tahle série, tedy více mistrov, zase Kometa Brno 2.11.2.12, tak tady samozřejmě ve fanshopu, Jacka 11 a tady tyhle ty dresy tam seženete. Na co se mě kluci už ptali? Ne, kniho se neháže. To by si tady potom rozdává, nebojte se. My se tady ještě zcela určitě zdržíme. Na co se mě hráči ptali? Jestli bude hymna, jestli bude óda. Týmu Kometa? Kometa? Brno? Kometa! A teď si dáme tu hodu s laskavým svolením majitele, také toho, kdo to nahrál, máme to i s obrázkama. Můžeme si všichni zaspívat, protože kvůli tomu jsme se dívali. 52 kol dal bonus de Fiorena, 52 utkání a teď za 6 týdnů 20. Neuvěřitelná porce, takže pánové, jako díky vám všem, tady všichni, dáme tu hodu, kterou máme nachystanou. Petře, pust to tam.